Nadační fond Kometa je nestátní nezisková organizace, která vznikla za účelem podpory osob a dětí s poruchou autistického spektra. Původně ta cílová skupina byla teda pouze děti do 18 let a tím, že nám ti klienti stále jako rostou a dospívají, tak jsme se rozhodli rozšířit tu cílovou skupinu i pro ty dospělé. Nadační fond Kometa fungoval nejenom jako poskytovatel příspěvku, finanční a materiální podpory rodinám, ale jako organizátor a zprostředkovatel různých volnočasových aktivit a terapií, které právě jsou pro ty klienty, respektive pro ty děti, velmi důležité, protože není moc ostatních organizací, kde by mohli tyto služby využívat. A v minulém roce jsme založili spolek Modrá pomáhá, který právě převzal některé z těch aktivit, a to jsou právě ty volnočasové aktivity, terapie, různé příměstské tábory, víkendové pobyty, což je teda organizace a realizace těchto aktivit. A je to právě z toho důvodu, že spolek jako takový má mnohem větší možnosti, jak v možnosti financování, čerpání dotací, ale také v možnosti poskytování těch služeb. Takže Modrá pomáhá vlastně poskytuje to a nadační fond momentálně poskytuje převážně příspěvky, a to jak finanční, tak materiální. Poskytuje také asistenční služby rodinám, ale organizace obě spolu hodně úzce spolupracují. Všechny naše aktivity vlastně jsou vedeny takovou zábavnou formou. Snažíme se ty aktivity prokládat i nějakými zábavnými aktivitami a uvolňovacími, protože děti nevydrží třeba hodinu v kuse malovat, takže se vždycky probíhá nějaké seznámení, rozcvičení v rámci každé té aktivity, potom konkrétní aktivita a prolíná se to právě různými třeba opičí dráhou nebo pohybovými aktivitami, hrami a tak dále. V rámci pobytových služeb, které poskytujeme, tam spadají příměstské tábory a víkendové pobyty. Příměstské tábory jsou vlastně tábory v průběhu jednoho týdne pouze ve všední dny, od ranních do odpoledních hodin, a jsou bez rodičů. S tím, že probíhají přímo tady ve Winning Group aréně, a v rámci aktivit jezdíme s dětma i mimo halu, kdy navštěvujeme třeba Jump Park nebo Vida Centrum, byli jsme v Lama Centru, vždy záleží na tom tématu toho tábora. A když jsme tady na hale, tak probíhají právě různé aktivity, které v podstatě používáme běžně při práci s těmi dětmi. V víkendových pobytech, ten jsme prozatím realizovali pouze jeden, a na těch vlastně můžou být i rodiče a sourozenci, což je taky dobré, že to je aktivita pro celou rodinu. Aktuálně máme v databázi přes 160 rodin, kteří aktivně využívají nějakou z našich služeb. Zpětnou vazbu máme především od rodičů, kteří si opravdu cení toho, že nabízíme ty volnočasové aktivity a terapie, protože běžně, když chce rodič dítě přihlásit do kroužku, tak ho přihlásí do nějakého domu dětí a mládeže a podobně, což bohužel u dětí s autismem není úplně možné, protože nejsou ty aktivity uspůsobeny jejich potřebám. Kometě jako hokejovému klubu jsme vděční za to, že jsme vůbec mohli vzniknout, nebo že vůbec ta organizace vznikla a může pomáhat. Samozřejmě nám pomáhá i s financováním, respektive prostřednictvím Komety máme možnost oslovit některé partnery, ale účastnit se také akcí, které Kometa pořádá, na nichž právě můžeme nejen šířit osvětu o té problematice, ale také získávat kontakty. Taky jsme rádi, že každoročně se koná golfový turnaj a v rámci i třeba aukce dresů jsme finančně prostřednictvím hokejového klubu podporováni. Na zápasech potom probíhají v běžném režimu hokejová tombola, jejíž výtěžek právě putuje také v náš prospěch. A další věcí je to, že můžeme využívat prostor, které máme díky Kometě k dispozici, a to je právě naše kancelář, kde teda sídlíme my jako obě organizace. Máme tu kancelář my jako zaměstnanci, kde vlastně jsme rozděleni na administrativní část a holky dělají vlastně speciálně pedagogickou činnost, kdy přímo pracují s dětma v rodinách, poskytují vlastně pomůcky a pracují s dětma buď přímo v rodině, nebo i u nás ve výchovně vzdělávací oblasti. Vlastně v rámci těchto intervencí dítě chodí třeba i sem a vlastně v místnosti, kde kolegyně s dětmi individuálně pracují, probíhají i ty terapie, některé ze zmíněných. Dále máme i hernu, která slouží buď jako odměna pro ty děti po vlastně v té vykonané práci nebo po té terapii, a slouží také jako taková čekárna pro rodiče, kdy rodiče vlastně, když ty děti jsou na těch terapiích sami, tak mají kde prostě počkat, mají si kde odpočinout, vypít kávu. A další místnosti je ta, ve které se právě nacházíme, kde máme jednak sklad pomůcek, které holky při práci používají a rodiče si je můžou i zapojit domů, ale probíhají tady i úvodní schůzky s rodinami.